Koukej, lanovka. Mě to napadlo. Čiveď. Tahle lanovka. Budeme domů směr tam. Jako jste přišli z tátu? Teda byste jít do města a podívat se tam na ten malej vlek a... Ne. A to... hřiště na ten minigolf. Asi ne. Jezdí rychle tenhle lanovka. To teda máš pravdu. Chlapci? Mami? Chlapci? Co chlapci?